edeme! Cíl. Dostali to. Nepřítel se stáhnul. Připraven k palbě na cíl. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Už je nevidím. Cíl! Dostali to! Cíl ztracen! Cíl zaměřen! Ztratili jsme cíl! Trefa do černého! Připraven k palbě na cíl! Máme je! Přátelské vozidlo zničeno. Ztratili jsme cíl. Mám cíl. Neprošla skrz. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dostali jsme zásah do nádrže. Vyřadili jsme je. Je zmi.